To je Švihov po druhý, z druhé strany mostu. Kdo dál té kající směr, tak to nepořičí. Kdo to trochu zná. Tady teče řeka Úhlava, v normální době pár metrů široká. Ale dneska tam vzadu je vidět ten proud mezi stromama a je to opravdu živel. Bohužel asi to nebude jenom dneska. Thank you.